Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a je tady vážený host Michal Kryžánek. Michale, ahoj. Ahoj. Chci sem zajel podívat, nezávodíš, jak si zatím užíváš soutěž? No, já jsem se právě že nepřišel ani pozrieť na soutěž, já jsem tu iba tak náhodou, já jsem se přišel skôr po obchodech pobíhat s frajerkou, ale zastavil jsem se za trenérom, čo si skontrolovať formu a tak, on je tu s babami, takže. Ty jsi připravě na soutěž, respektive na soutěže, pochlup se, jaké soutěže tě čekají? Cca za nějakých 6 týždňov mám prvú súťaž profi, to je Elite Pro Madrid a 2 týždne na to by malo byť Portugalsko v Porte, tak to sa ešte uvidí ako čo. Podľa čeho ste s trenérem vybírali soutěže? Asi podľa dátumu, ako aby bola forma. Ty máš ale formu už teď parádní, jak si ty sám spokojený? No, zatiaľ som spokojný, no a stavili sme to dobre. Takže si myslím, že by mohla být forma. No, je už je celkom taká. Na 90% by som povedal, že může být. Pokud se nepletu, loni na jaře si měl snad 105 kg na soutěži, na podzim možná 107. Jakou hmotnost plánujete teďka? No, okolo těch 110 by mohlo být. Jak je možný, že jste se mohli za tak krátkou dobu takhle zlepšit? Je to tím, že ty jsi vlastně stále nový v tomhle sportu? Asi tak, no nevím, no. Nechápem ani já. Sleduješ Elite Pro? Závodí tam například Tomáš Kašpár, je tam Oleg z Ukrajiny. Jak zatím hodnotíš tady ty závodníky podle toho, co předvedli? Tak Kašpára poznám, jasné, to už dlouho dobu, však on byl v profi lige, už je koľko rokov, 8 rokov, či koľko je tam. Takže tam on teraz jako prestupil, já si myslím, že on je tam najlepší, mezi najlepšími, takže tak to bude ťažký oriešok. Já si myslím, že Tomáš se do Španělska chystá, takže asi budete stát proti sobě, troufáš si na něj? A jasné, že si troufám. Uvidíme. Jaký jsou tvoje ambice v Elite Pro? Je to nově založená divize, bude na podzim mistrovství světa, kam se asi chceš kvalifikovat. Myslíš si, že můžeš vyhrát, protože tvoje genetika, to je něco fantastického, na Slovensku to teďka nemá obdoby. Jak moc si věříš? No tak nevím, či můžem vyhrát, ale doufám, že to finále, no základ je se tam dostat, no kvalifikovat se tam. Uvidíme. Či sa to podarí z nejaké súťaže sa kvalifikovať z prvého miesta, alebo potom na základe toho rankingu. Ty na základe svých výsledkov si měl právo nejen na Elite Pro kartu, ale taky IFBB Pro. Podľa čoho ses rozhodoval? Tam sa mi zdá, že to nebolo IFBB Pro, lebo ja som skončil tretí na EVOS, ako čo bolo overall. Tam iba prvé miesto bralo profi kartu. Takže ja som dostal ponuku priamo od toho Santochu, že či nechcem postupiť, že či nechcem ísť do Elite Pro. Ja si myslím, že vzhľadom k tomu, co sa stalo koncem loňského roku, tak první miesto v kategórii by stačilo. No to áno. Ale myslíš, akože do tej profi ako americké MPC? No to neviem, no zatiaľ. Tam mi neponúkli profi kartu, takže. Dobre. Jsi tady dneska na soutěži, jsou tady sobota ženy, neděle jsou muži, přijdeš se zítra podívat? Ne, zítra tu nebudem. Dobře, když se teďka koukneš na Slovensko, máte tam několik profíků, je tam Roman Vavrečan, ten s tebou bude vlastně závodit, jak si věříš na Romana? A to se nedá povedať, uvidíme, lepšie by vedla seba nestali, tak nevím, ako to bude vypadať. Myslím, že do 100 kg, já jsem bol nad 100, tak nevím. No teraz je tam jedna kategória, však na 90 kg, tak budeme pri sebe, ale on v tých nohách je riadne mocný. Na záver bych tě chtěl poprosit o pár poz pro naši kameru. Dáš nám nějaký pózy na video? Tak, děkuju. Tak to vtíhelku? Tak na kameru. A to vtíhelku? Klidně, bez něj. No tak to vtíhelku, zrače. Tak, pojď. Prvník z boku. Díky, Michal Kryžánek, děkuju za rozhovor. Děkuji, Maja, ahoj. Díky.